disciplínách Češi zazářili, o tom není pochyb. Máme ale ještě jeden primát. Věděli jste, že jsme nejlepší na světě v hledání meteoritu? Já ne. Řeč je o takzvaných meteoritech s rodokmenem, tedy o těch, u kterých astronomové dokáží zjistit, odkud ze sluneční soustavy pochází. Doposud jich nalezli po celém světě 28. Tak se nám podařilo těch meteoritů s rodokmenem jednak předpovědět a jednak potom i nalézt, anebo následně zanalyzovat více než polovičku z těch 28. Takže v tomto jsme jednoznačně největší světová velmoc. Najít ale takový meteorit není vůbec žádná hračka. I přes pokrok techniky, detektory kovů, vsázejí astronomové na jednu jedinou věc, na své vlastní oči. Samozřejmě to komplikuje významně vegetace, takže dohledat meteorit je doopravdy úloha toho pověstné hledání té jehly v kupce sena někde i horší. A že to není úplně jednoduché najít takový meteorit, o tom jsme se chtěli přesvědčit sami. Byť to budeme mít o něco jednodušší. Sem to někam dopadlo. Tež to jsou houštiny, tyjo, to už vůbec. Zkusíme výš, ale tady jsme moc nízko. To podle mě bylo výš. To bylo tady někde. Tady to muselo být. Já už jsem se úplně ztratila. A víš, to podle mě nebylo, to spadlo tím směrem. Zkrátka zlaté české v tomto případě oči, ale rozhodně ne ty moje. Nevím. V takových případech se zkrátka nabízí vsadit na více hledačů z řad laické veřejnosti. Prostě víc očí, víc vidí. Já jsem ho viděla, když zasnul. Já jsem zrovna přijížděla domů z práce. A letělo to jako směrem na Telečkov. Říkám, no tak tam je Znický rybník, tam je starý rybník, tam jsou ještě dva nový rybníky. Říkám, tak někde mi to určitě skončilo. Některé kousky mohou být opravdu cenné a tak amatérští hledači vyrazili do terénu. Astronomové tak zvýší šanci, že se úlomek najde, ale zároveň se tak trochu děsí. Ty vzorky doopravdy poslouží k tomu, čemu mají posloužit. Ne to, že někde zůstanou jako něčí talisman, ale k tomu vědeckému výzkumu. Tomuto 17-letému mladíkovi v loni spadlo z nebe na zahradu těleso o velikosti 85 mm. Tak rozměry má 85 mm a těžký je asi 120 gramů. A že by zrovna věděl, jak v takovém případě postupovat, to se úplně tak z jeho slov nedá poznat. Jestli se někdo ozve, že o něj bude mít zájem, nebo spíš bych na nějaký to zkoumání nebo něco takového, aby zjistili vůbec, z čeho to je a co to je, odkud to přilítlo. Nejlépe je skontaktovat přímo astronomickou společnost anebo laboratoře geologické služby. Tam rozpoznají, zda se jedná o meteorit nebo obyčejnou zemskou horninu. Máme nejčastější typy meteoritů, pochází třeba z hlavního pásu planetek mezi Marsem a Jupiterem. A pak samozřejmě máme i vzácnější typy meteority, které pochází z Marsu, z Měsíce a podobně. A takhle to vypadá v praxi. Před 4 lety v Rusku zazářil nad městem Čeljabinskem bolid, tedy jasný meteorit. Nešel přeslechnout a zranil přes 1000 lidí. Ve výšce 30 km došlo k mohutné fragmentaci toho tělesa a při tom výbuchu se uvolnil energie. Celková ta energie toho jevu byla kolem 500 kilotun, což znamená asi 30 hirošimských bomb. Tomu odpovídal i největší meteorit, který tehdy astronomové našli. Vážil přes 570 kg.